V Městském muzeu v Lanškrovně je už od roku 2005 trvalá expozice věnovaná práci významného medailéra Zdeňka Kolářského. Výstava se ale neustále rozrůstá. Autor do sbírky muzea daruje jak originály, tak i kopie. Zdeněk Kolářský se narodil v roce 1931 v Kostelci nad Orlicí. Vystudoval Vysokou školu umělecko-průmyslovou v Praze a stal se uznávaným akademickým sochařem a medailérem nejen v České republice, ale také v zahraničí. Je opravdu přínosem, neboť jeho dílo se ocitlo v takových povolaných rukách, například jeho dílo dostal bývalý prezident Václav Havel, nebo také již zemřelý papež Jan Pavel II. K jeho nejznámějším dílům patří symbolický řetěz kolem sochy svatého Václava v Praze. Jeho státní znaky můžeme vidět v parlamentu nebo na úřadu vlády. O jeho práci projevila zájem také Pardubická vysoká škola. Už to jsou vlastně léta, jsem byl požádaný univerzitou v Pardubicích, abych jim pro aulu udělal relief vlastně patrona, po který ta aula nese jméno, a to je Arnošt z Pardubic. K dalším rozměrnějším dílům patří pamětní deska připomínající nucený odchod Židů z Rychnovské oblasti. Najdete zde mince, medaile, pamětní desky, také sochařské práce, městské a univerzitní insignie a například také náhrobky. Zhruba 30 realizací vytvořil Zdeněk Kolářský pro město Lanškroun. K těm nejdůležitějším mohu připomenout například pomník, který je věnován polyhistoru rektoru Karlovy univerzity Janu Marku Marcímu. Nezapomeňme také na pamětní desky věnované Jindřichu Pravečkovi, Romanu Šebrlemu nebo Boži Modrému. Z dílny Zdeňka Kolářského pochází i starostenský řetěz. Na všechna svá díla je autor náležitě hrdý. Já je považuji všechny za mý dětičky, které by mě měly, jak já říkám, nedělat ostudu. Za své dílo získal Zdeněk Kolářský řadu čestných uznání a mezinárodních cen.